Jen málo herních sérií dokáže vydržet na trhu déle než čtvrt století. Soniku se to však podařilo a se dávno vydanou mánii dokazuje, že na to stále má. Ne každý díl však sklidil úspěch. Sonic the Hedgehog, také známý jako Sonic 06, patří mezi ty nenáviděné díly, které jsou jen důkazem, že Sonic nevychází se 3D světem zrovna nejlépe. Sonic Forces, jenž je nejnovějším počinem série, se snaží toto tvrzení vyvrátit. Každý určitě nikdy měl sen vydat se na dobrodružství se svým oblíbeným hrdinou a Sonic Forces vám to může splnit. V novém díle jste hozeni přímo do děje a sledujete, jak se Eggman snaží zničit celý svět a dokonce mu to i vychází. Sonic totiž byl zajat a téměř celý svět byl podmaněn Eggmanem a dalšími záporáky, jako je například Metal Sonic nebo Shadow. Nově se na scéně objevuje tajemný Infinite s magickými schopnostmi vytvářet smrtelné iluze. Uprostřed toho všeho se objevujete vy, respektive postava, kterou si sami vytvoříte. Máte na výběr zvlka, psa, zajíce a dalších zvířat. Následně stačí vybrat něco z vašeho šatníku a unikátní postava je na světě. Ve hře nehrajete jen za svoji postavu. Ve většině úrovní budete hrát za Sonika anebo původní verzi Sonika, která pochází z jiné dimenze. Každá postava má upravené úrovni tak, aby se v nich co nejvíce dali využít jejich unikátní schopnosti. Nostalgie na vás bude působit ze všech stran. Znovu se střetnete se starými známými v nádherném světě, kde naštěstí nejsou lidé, jestli víte, kam tím mířím. A právě nostalgie vyzvedá hru nahoru. Nejlepší momenty jsou právě ty, kdy se podíváte na stará známá místa, anebo poprvé vaše postava spolu se Sonicem předvede neuvěřitelné kombo a k tomu vám hraje písnička o přátelství. V ten moment zaplesá nejedno hráčské srdce. Tady ovšem přestanu hru chválit. Přesto jak úrovně po grafické stránce excelují, po herní stránce na tom nejsou zrovna nejlépe. První chybou je samotná délka levelu. Většinu levelu projdete totiž za 2 až 3 minuty. To by nebyl problém, kdyby hra nabízela spoustu úrovní a stavila před vás překážky. Ani jedno však Sonic Forces neobsahuje. Celou hru prolítnete do 4 hodin a sotva se zapotíte. Hratelnosti obzvláště nepomáhá to, že většinou času je vše máznuté a ani pořádně nevíte, co krom běhání děláte. Jak je na tom ale příběh? Zaručeně lépe než Sonic 06, ale žádná sláva to taky není. Mezi levely se nachází ukázky, které se snaží vysvětlit, co se děje a proč. V úvodu jsem zmínil nového silného nepřítele. Hra celou dobu vytváří prostor pro všemocného Infinita, ten ale zůstává nevyužit. Pokud tak očekáváte vysvětlení jeho schopností či jeho původu, tak čekáte zbytečně. Slabší příběh ruku v ruce doprovází ještě slabší dialogy, které se napsaly rychleji, než samotná hra dohrála. A ironií zůstává fakt, že mými nejoblíbenějšími postavami byl původní Sonic a moje vlastní postava, která mluvit ani neumí. Na obranu, Sonic Forces je solidní hra. Vytvořila si spoustu prostoru pro zajímavé levely, příběh či nové herní mechaniky. Bohužel, hře nebyl věnován tolik potřebný čas. Až na pár momentů, které uchvátí hlavně fanoušky, si brzy na hru ani nevzpomenete. Nízká obtížnost a jednoduchost příběhu alespoň přináší šanci pro začátečníky v sérii, a nebo pro děti. Hra se má co učit od nového Mária nebo Zeldy. Právě tyto tituly dokázaly žít vyhovět jak nováčkům, tak zarytým fanouškům série. Sonic Forces skončí ještě předtím, než udělá pořádný dojem. Hra si odnáší doporučení 2 bodů z 5. See you later, buddy.